Rod je vlastně odkud pocházíme. Rod ovlivňuje to, jaký jsme, jaký se budou rodit naše děti. Je to prostě příběh krve, no. Já bych chtěla najít příběhy nejvíc. Chtěla bych zjistit, jestli tam jsou umělci a jaký. Jestli jsou tam jiný národnosti, které se mísily, nebo naopak ne. Ale zajímá mě ten příběh hlavně. Natálie Kocábová je talentovaná 30-letá zpěvačka, spisovatelka a scenáristka. Vedle 4 vydaných CDček a 7 knih je i vzornou maminkou 2 dětí. Odskočila si i do světa divadla, hrála a zpívala v muzikálu a její novou hru právě zkouší herečka Tereza Brodská. Natálie je dcerou hudebníka Michaela Kocába. Ten se po revoluci angažoval v politice a mimo jiné inicioval odchod sovětských vojsk z Československa. Později zastával i post ministra. Matka Natálie, Marša, pochází ze Spojených států a dvojjazyčná výchova Natálii ovlivnila. Už jako teenager pronikla Natálie do světa showbiznisu a její skladby a klipy vždy patřily ke kontroverzním. Kritika si ale víc než jejího zpěvu všímala úsilí otce uvést dceru do světa populární hudby. Média ji nešetřila a mladá zpěvačka na negativní reakce odpovídala rebelií. Čas a mateřství ale postupně Natálii sklidnili a pomohli jí přenést se i přes rozchod rodičům. Dnes připravuje nové album a patří k nejzajímavějším autorkám na české literární scéně. Po tajemství historie svého rodu nebude Natálie pátrat pouze doma, ale i ve Spojených státech amerických. Přesněji řečeno, ve sluncem rozpálené Jižní Karolíně, kde žili její předci, otrokáři. Já si na dědu vzpomenu, kdykoliv jdu kolem kostela svatého Salvátora. Vizuální věm to kostela a to svého dědy. On byl takový velký, ramenatej, takže on byl vidět jako hodně a měl hluboký hlas. Hřímal tady z kazatelny. Tak ten byl pro mě silný a myslím si, že je to jedna z určujících věcí ohledně teda mýho psaní. V každý té knížce ten Bůh nějakým způsobem je a je to vlastně základ toho příběhu většinou, tak nebo jinak, no. K víře přivedl Natálii její dědeček Alfred Kocáb, farář církve evangelické. Od roku 1989 působil právě v kostele svatého Salvátora a věřící na něj dodnes vzpomínají s láskou. Na dospívání v rodině charismatického kazatele se Natálie chce zeptat svého otce. Čau. Z těch příběhů. Ahoj. Čau. Ale to je Marta. Stará. Čau. Ahoj. Kdybys teda mohl zhodnotit dědu, to se snad ani nedá, věď? Můžu zhodnotit dědu, jo. Tátu teda. Jako nesmírně statečného, vzdělanýho, má 3 vysoké školy a charakterního člověka, vůči kterému jsem já třeba vůbec neprožíval takový to pubertální období revolty a odporu. Jo. Já jsem si vždycky tak vážil, že jsem si celý život kontinuálně neměl žádný konflikt. Já jsem už žádnou pubertu neměl díky tomu, jaký byli rodiče, ale prostě nemůžu od toho odpárat mámu, bez který on by byl poloviční, ona ho ve všem podporovala. Poskytala mu fundovaný intelektuální stanoviska, protože byla psycholožka, byla schopna věci perfektně pojmenovat. Nekladla žádný odpor jeho statečnosti, jakoby neotravovala ho takovýma těma floskulema, vidíš, kam to dotáhne, že teď půjdem všichni do háje a zničil si rodinu, protože on je mírný člověk a on kdyby býval měl ženu svárlivou, která s tím všem nesouhlasí, tak by fakt byl poloviční.
začal studovat politickou ekonomiku a potom teologii, že jo? A tím se stal strašně podezřelým, jo? Pro komu už říkat, jako on vlastně studuje politickou školu a teďko ještě k tomu i teologii, tak to byl tedy takový nějaký jako agent pod sutanou kněžskou, se jim to jevilo a od té doby se jakoby tradují jeho problémy. A tam to bylo zajímavé období 50. let, těch raných 50. let, kdy já jsem vlastně ještě ani nebyl na světě, kdy ho vždycky večer vyzvedli a odvezli ho na výslech s takovou tou visící žárovkou, už takový ten klasický stebácký výslech a pak ho zase někdy v nočních hodinách vrátili domů. Tak to si užil. Pak jsme se přestěhovali do Mladé Boleslavy, krátce na to já jsem nastoupil na gymnázium a na tátu se už postupně pomaloučku jakoby schyloval opravdový průšvih, který se tehdy jako mě jako studenta od prvního ročníku gymnázia ještě tak úplně týkat nemohl. Potom přišel Charta 77, kterou táta podepsal. Já jsem se samozřejmě taky hnal vehementně do toho podpisu, ale naši mi to rozmluvili s tím, že skoro zakázali. Jako. Ale máš toho pocit, když na to vzpomínáš jako třeba napětí, nebo to přece nemohlo být jako... No to byl permanentní stres, který jsme žili, včetně domovní prohlídky, u který jsem teda nebyl, protože už jsem byl v Praze. U toho byla ségra, tak to jim to tam nějak úplně vybílili. Když jsem poslouchala tátu, uvědomila jsem si, že vůbec netuším, jak závažné věci se v naší rodině děly. Poprosila jsem teda tátovou sestru Magdalénu, aby mi faru v Mladé Boleslavi ukázala. Tak tě tady vítám v baráku, kde jsme strávili hodně krušní léta. Tady je takzvaná modlitební místnost, to byla. A to bylo všechno, co měl táta tady teda k dispozici. Tady to bylo takové to místo, kde jsme jezdili, kde naši dělali ty setkávání s mladýma, to víš, ne? Máma s nima pracovala jako psycholog, táta jako fara. No a tady táta měl teda ty kázání a tady probíhají ty organizační věci a takový to čtení z Bible a takový. To je tady úplně stejný, akorát, že nebylo tohleto takhle vymalovaný a popsaný, no. Natálie přijela s jasným cílem dozvědět se co nejvíc o okolnostech domovní prohlídky. Tuší ale, že pro tetu jde o velmi citlivé téma. Já jsem přišla ze školy, otevřela jsem ty dveře. No mě bylo, já jsem byla před maturitou, ve čtvrtém ročníku gymnázia, takže 18 něco. No otevřela jsem ty dveře, teď jsem sem přišla a tady normálně hlouček chlapů a jeden lifroval z tý tátový skříně ty věci. Jo, teď jsem viděla šílený kožený kaba, prostě scéna jako z těch gestapáckých filmů. No. Tak jsem ve mně jako hrknula, protože jsem nejdřív jako, než se mi to spojilo vlastně, o co, jak jsem si říkala, proboha, snad táta něco neudělal šíleného, jo. A ještě, abys byla jako ve obraze, ten gimpl je kousek, takže já jsem domů chodila si pro jídlo, pro oběd nebo pro cvičební úbor, takže jsem sem jakoby přišla přirozeně o nějaký pauze ve škole v poledne. Takže já jsem šla do kuchyně, jo, tady to teda bylo jiný tehdy. Tady byl dřez, normálně jsem si jako dala do vodu do toho, že si udělám čaj a že si jako vemu chleba nějaké, jo. No. A vlastně táta v té chvíli tady přišel z těch odběr, říkal, jdi do špajzu. Takže já jsem šla normálně jakoby do špajzu. A ty jsi věděla, co jdou, jo? No nevěděla, viděla jsem, že se mnou chce mluvit, jo. Prostě, že mi něco to... Tady byly dveře, že jo, takže jsem šla do špajzu, táta za mnou, ale teď jakoby amatérsky chtěla za sebou zavřít dveře. Já jsem říkala, nech ty dveře otevřené, teď to oni okamžitě jsou za náma. A teď jsem ho takhle stáhla sem za roh a říkám, kde je ten chleba, kde jsou všechny ty věci. No a on mi v tu chvíli řekl, prosím tě, běž rychle dolů do té kanceláře mojí. Tam v psacím stole vlevo v šuplíku jsou charty, svazek chart. Vem to, odnes to přes zahradu, jinak mě zavřou. Dokument Charta 77 požadoval dodržování základních lidských práv a svobod v totalitním Československu. Její autoři vytvořili neformální opoziční skupinu, která stála v čele protirežimního boje. Signatáře charty podrobovala tehdejší státní moc tvrdým represím. Tak tadyhle to bylo v tom třetím šuplíku, jo. Takže jsem to takhle vzala. No. A šla jsem k těm dveři, ale já už jsem si dala tady pod svetr, jo. No. Pod to šla jsem k těm dveřím, po. A teď, když jsem sem šla,
tak jsem si říkala, snad to bude prostě otevřený, že tohleto a ten řetízek a to dělá zvuk a oni by mě slyšeli. Takže prostě to se mi podařilo. Teď jsem tady šla takhle, furt jsem se koukala, teď mi to různě padalo všechno. Tady jsem zabočila. No, tak tady už bych nepronesla. Tady byl volný průchod, že jo. No a tím jsem se dostala do té ulice vedle a tam jsem to dala nějakým novákům. Bylo tady pár lidí, kteří byli fantastický. A mezi ně patřil doktor Novák, pediatr, který se staral o všechny papaláše, jejich děti. Aha. Takže oni jako ho nechávali být. A byl takový krytej tím, ale byl statečný, protože k ním domů vlastně jsem ty charty odnesla. A on na takovou možnost byl připravený, že by se to někdy mohlo stát? To víš, že jo, to byl to ty kamarád, to byli kamarádi blízký. Charta se začala podepisovat už v zimě roku 1976. Každý signatář na samostatný lístek vlastnoručně uvedl, že s prohlášením charty souhlasí a podepsal se. To bylo veliký rozhodování, protože oni měli veliký diskuze s mámou. Že jo, ne proto, že by máma byla jako nestatečný člověk, ale protože jim bylo naprosto jasný, že uzavírají dveře svým dětem ke studiu. To věděli. Já jsem tady na faře u stolu dědy našla těžítko, o kterém pan farář říká, že bylo dědovo. Až budou lidé říkat, je pokoj a je bezpečnost, nenadání na ně překvapí záhuba. No, musím říct, že z tohle mi běhá mráz po zádech, jo, protože představa, že bych já třeba v takové situaci podepsala chartu a že půjdu i do vězení, to mi všechno přijde úplně přijatelné. Ale takováhle situace, že jako tím vlastně zařídím, že Vincent i Mia nepůjdou na školu, to jsem se teda úplně jako zastavila dneska, když to říká, protože takhle jednoduše řečeno mi to přijde děsivý. Já doufám, že kdyby k tomuhle došlo, že já to prostě udělám, no. Natálie ani její otec dosud nezkoumali, jak vlastně komunistická státní bezpečnost rodinu Kocábů sledovala. Vydávají se proto do archivu bezpečnostních složek, kde na ně čeká historik Petr Blažek. Dobrý den, Petr Blažek. Dobrý den, pojďte dál. V té době, kdy se charta podepisovala, tak vlastně se nevědělo ještě, že to bude charta 77. To byl jeden z materiálů, který samozřejmě byl třeba o trošku ostřejší. Ale netušili jsme, co to bude znamenat. A tady se chceme dozvědět, jak na to vlastně reagovaly státní orgány, respektive STB. Ta reakce byla velmi rychlá. Už 6. 7. ledna se věci dali do pohybu. Ten, kdo o tom rozhodl, byl Gustáv Husák. Tady je fantastická věta. Vzhledem k tomu, že prokurátor nebyl k zastížení a věc nesnese, odkud bylo rozhodnuto, to znamená, to je typický totalitní režim, jo. Prokurátor nebyl k zastížení, prostě se mu nedovolili, tak se rozhodli, že to provede. No, to je samozřejmě jednoduché, když se podíváte tady do toho protokolu potom o vykonání té prohlídky, tak ta byla vykonaná Mladé Boleslavi 21. ledna 77. Začíná v 7.45. Ráno, to chodili většinou ráno. Jednak, aby zastihli lidi, samozřejmě než jdou do práce, ale chodili často i dříve. Státní tajná bezpečnost si dokonce nechala o domovních prohlídkách natočit moc pěkný metodický film. Domovní prohlídka je trestně procesním úkonem a kriminalistickou metodou, již se provádí prověrka určitého objektu za účelem nalezení a zajištění věcí důležitých pro trestní řízení nebo osob podezřelých z trestného činu. Tak tady táta říká, nemám žádné věci, které jsou v rozporu se zákonem. A mezi tím moje segra už běží po zahradě a odnáší ty výtisky. Chtěla jsem se zeptat, do jaký míry byl podpis charty 77 statečný čin? Tak určitě statečný čin byl. Nakonec i ten výbuch obrovský, ta obrovská kampaň, ta nenávistná, která nastala, domovní prohlídky, výslechy téměř všech těch signatářů, to si myslím, že nikdo nečekal. Je tady taková krátká zmínka potom v těch dalších dokumentech, že po válce byl velmi krátkou dobu člen komunistické strany, který vystoupil na protest proti tomu, jakým způsobem se komunistická strana, řekněme, stavěla k náboženství. A to je kde? A to je pravda? Ano,
to je pravda. A vidíme to tady? Děda vstoupil do komunistické strany na chvíli? Byl tam v roce 1945, v roce 1946 byl vyškrtnutý. To se nedělí toho osvobození, byl, víš? V roce 1945 byl vyloučen pro neplacení příspěvku. To mám po něm, ty. Je to zvláštní pocit, že poznávám z papíru, jakoby, jak jsem celkem zvykla jakoby číst o jiných osobách, najednou život svýho dědy. A jako neslučuje se mi to totálně s představou, jakou jsem měla o jeho odboji, no. K prarodičům do újezdu nad lesy nejezdí Natálie často. Dnes jí ale zajímá, jaké konkrétní následky měl dědův podpis charty pro celou rodinu. Čau. Ahoj. Čau. Konečně jsem se dostala teda. Alfredu Kocábovi je požehnaných 90 let, ale paměť mu stále perfektně slouží. Dědo, já se tě chci zeptat, jak to bylo v těch 70. letech, kdy ti vzali ten státní souhlas? To obnášelo, že jsem nesměl už vykonávat tu farářskou práci. Ztratil jsem samozřejmě plat. No a musel jsem hledat zaměstnání. A to jsi šel do té kotelny, nebo to bylo pozdějc? No, to jsem šel do kotelny. Já byla vyhozená, že jo, v prověrkách v roce 73 jsem byla vyhozená z dětské psychiatrie, protože pro ovlivňování mládeže. Statečný postoj po podpisu charty se manželům Kocábovým nevyplatil. Farář skončil jako topič a jeho žena psycholožka nesehnala jinou práci, než v léčebně pro nejtěžší případy v kosmonosích. Natálie chce ještě prověřit rodinnou legendu o příbuzenství se skladatelem Josefem Myslivečkem. Další se chci zeptat, jestli jste se někdy dopátrali toho, jak to bylo s tím Myslivečkem. Ale no jo, to jsme furt chtěli. Já jsem byla... To je máme. My jsme chtěli se dopátrat, ale... To je nemoc. Cože? To je nemoc toho rodu. Není to nemoc. Je to vroucné přání. Pořád to je vroucí přání. Tady byla maminčina kamarádka jedna. Ta vždycky volá, Milátko, no jo, Michal je takovej muzikant, teď má toho Josefa Myslivečka ve svým rodokmenu. Takže ta to věděla. Tak já jdu vyřešit to Myslivečka. Už to jednou provdu ukončit tyhle iluze. Tak já půjdu po směru té hudby. Takhle. Já si myslím taky jo. Asi. Syn obyčejného mlynáře na Vltavě, skladatel Josef Mysliveček, prožil závratnou kariéru. Přezdívali mu Il Divino Bohemo, neboli Božský Čech. Ve své době to byl snad nejobdivovanější hudebník Evropy. Jeho rozsáhlé dílo inspirovalo i Wolfganga Amadea Mozarta. Natálie míří na schůzku s genealožkou Helenou Voldánovou, aby si ověřila babičinu domněnku o spřízněnosti s hudebním géniem. Dobrý den, já jsem Natálie. Dobrý den, Helena Voldánová. Já jsem ráda, že vás poznávám, protože byste mi mohla zodpovědět otázku, jak jsme my, Kocábovi, spojeni rodově se skladatelem Myslivečkem. Takže já jsem vás sem vzala kvůli tomu, že vlastně ta budova Sovových mlýnů bylo místo narození Josefa Myslivečka, skladatele. Aha. A na Novotného Lávce byl mlýn, kde tato rodina ho měla v nájmu a Josef jej dostal v dědictví. A aby my jsme mohli zjistit, jestli máte s nima něco společného, tak my se musíme podívat, kam sahá ta vaše rodina. Ano. Jedná se tedy o rodinu od vaší babičky Dary a v rodopisném pátrání jsme se dostali do obce Zbyslav a Záříčany, které jsou vlastně v okolí Čáslavy. Ta rodina byla usedlá, byli to vlastně sedláci a vinaři. Úplně jinde. V obce Zbyslav u Čáslavy. Takže máme dvě různé rodiny, jedna v Praze a jedna vlastně na tom Čáslavsku. Takže máte společné příjmení, ale není tam ta příbuznost pokrevní. A babičko bez kamana. To spadla jedna rodinná legenda, jo. No. Josef myslí, že nám ještě odešel do světa, do Itálie, že jo? Takže pravděpodobně tady ani nezanechal potomka, o kterém bychom věděli.
Aby ztráta rodinné legendy nebolela, prozradila Helena Natálii, že má v rodokmenu jiného velmi zajímavého muže téhož příjmení, Karla Myslivečka. Jeho osud je spojen s bývalým armádním špitálem na Karlově náměstí. Pro bližší informace ji posílá za vojenským historikem Eduardem Stehlíkem. Dobrý den. Dobrý den, těším. Já jsem si tady s vámi dal zkusku u nemocnice, protože ta má vztah k vašim předkům, ale to se dozvíme vevnitř. Pojďte dál. Tak jsem teda má. Tak my jsme teďka v nemocnici na Karlově náměstí, ale ta je zajímavá, protože tady před 120 lety váš prapradědeček začínal svoji lékařskou kariéru. Já jsem si pro vás připravil nějaké dokumenty, které by vás mohly zajímat. Mm-hmm. Já jsem taky dostala. A vy máte taky něco. Tak se na to jdeme podívat. Vojenský lékař Karel Mysliveček byl Natálijiným praprapradědečkem v linii její babičky Darii, rozené Myslivečkové. On se do armády dostal jako lékař. Nejdřív vlastně studoval medicínu, ale v jednu chvíli já si myslím, že musel dojít k tomu, že ta rodina začala mít finanční problémy a nebyli by schopni vlastně ho na studiích udržet. To znamená, on využil té možnosti, že vstoupil do armády a armáda mu dala nějaké finance vlastně na to, aby to studium dokončil. A on se zavázal, což tady vlastně vyplývá z těch dokumentů, že odslouží 6 let za to poskytnuté stipendium v armádě. Fungoval jako plukovní lékař a myslím si, že by asi všechno bylo v pořádku, ale pak se mu to tom trošku zamotalo. Nebylo to nic vojenského, ale zcela lidského, on se zamiloval, což u mladého člověka, protože jemu tehdy bylo přes 25, nebyl žádný problém, ale začal to být problém, když on ten vlastně vztah začal chápat jako vážný a chtěl si tu svoji přítelkyni Olenku vzít. Pokud se chtěl důstojník oženit, tak musel k tomu dostat souhlas svých nadřízených. V tomhle případě dokonce na úrovni důstojníků, řekněme vojenské kanceláře, takže téměř panovníka. A pokud ten souhlas nedostal, tak se oženit nemohl. Takže jako, a to, ono to nebylo tak úplně jednoduché, protože on musel vlastně doložit, že ta nevěsta je v pořádku z hlediska, jak se tady říkalo, mravní zachovalosti. To znamená, že neměla nějaké problémy, ale také musela ta nevěsta být z rodiny, která byla, řekněme, zaopatřená nějakým způsobem. To znamená, nemohla být, řekněme, společensky úplně mimo ten rang toho důstojníka. A takže on vlastně podává žádost o to, aby mu povolili ten sňatek a oni mu ho nepovolují. Tak on říká, dobře, tak já půjdu z armády pryč. Což není jednoduché, to, jako ten proces byl strašně dlouhý, zdlouhavý, ale jemu se to nakonec podaří. Ale dá se říct, že on vlastně obětuje pro tu dívku vlastně celou svou další kariéru. Zdá se hodnosti, odchází do civilu a dělá vlastně běžného vojenského lékaře. To znamená, ten společenský start někam nahoru najednou končí a on se propadá samozřejmě nejenom společensky, ale velice výrazně i finančně, protože ten jeho plat běžného lékaře oproti tomu platu důstojníka byl, řekněme, pětkrát nižší. Oni ho z armády propustili 1. listopadu 1898. Když se podíváte, tak svatbu mají 22. listopadu 1898. Aha. 3 týdny potom už se berou. No jasně. Se člověk samozřejmě klade otázku, proč. Podívejte se, kdy se narodilo první dítě. Jo, to je hezký. 2 měsíce potom, 24. ledna. To znamená, vlastně v době sňatku nevěsta už byla 7 měsíců těhotná. Mm-hmm. Ale fakt je to, že on vlastně kvůli lásce k té dívce obětoval kariéru a myslím si, že to je docela takový zajímavý případ. To je hezký, to je hezký. Po odchodu z armády se doktor Karel Mysliveček stal starostou obce Sokolské v Bubenči i oblíbeným, byť mizerně placeným obecním lékařem. Se svou vyvzdorovanou láskou Olenkou postupně splodil 7 dětí. Do poklidného rodinného života ale drsně zasáhla první světová válka. Karel se vrací do nemocnice, aby pečoval o raněné frontové vojáky. Na oddělení se setkává i s oběťmi nejrůznějších epidemií řádících v zákopech. Nakonec sám podlehl nákaze v pozdní vlně smrtící španělské chřipky. Olenčin osud se naplnil o 250 let později při náletu na Prahu v únoru roku 1945. Já vám děkuju, že jste se na mě udělal čas. Děkuju za všechny ty informace. A já vám přeju hodně štěstí v dalším pátrání. Děkuju. Mějte se hezky. Naschledanou. Doktor Mysliveček se vzdál důstojnické hodnosti, aby mohl být s Olenkou roztomilý. A já jsem se svým manželem otěhotněla v 18.
A vzdor teda dnešnímu trendu nebo zvykům dnešní doby jsme spolu už 14 let, jo. Takže tyhle ty love story, to je něco, co se mi opět dneska potvrdilo a dost mě to teda fascinuje, no. Vždycky jsem chtěla vědět, kdo z naší rodiny měl literární talent. Údajně byl jeden z mých příbuzných známý spisovatel a novinář, a tak jsem dostala kontakt na jeho dceru, která je vlastně mojí pratetou. Pozvala mě do kina Lucerna a navíc přišla s takovým obřím kufrem plným fotek a knížek. Ahoj, já jsem Natálie. Ahoj, já jsem Jarka. Těším mě, ráda, tak že ty... jsme příbuzný, prej. No, jsme příbuzný. Já jsem slyšela o tobě hodně, ale jsme se neviděli nikdy. No, viděli jsme se, ale to si byla ještě malá holčička, tak už se na sebe vzájemně nepamatujeme, nebo se nepoznáváme. Aje Urban byl bratrem babičky Natálíny babičky, tedy jejím praprapraprastrýcem. Za první republiky bylo jeho jméno zejména v uměleckých kruzích velmi známé. On se jmenuje vlastním jménem Jaroslav Urban, jako já jsem Jaroslava, ale protože těch Jaroslavů Urbanů v té době bylo víc, tak se vymyslel A předjméno, není to žádný Antonín, jak někdy o něm píšou, prostě, že byl první v abecedě, když se někde něco bylo, tak se prostě psal Aja Urban, to jako je jeho pseudonym. No. A kolik toho napsal celkově? No, jak jsem to počítala, tady někde máme i seznam, tak to bude tak na 30 různých titulů. To znamená, že jsou to literární díla, knížky, povídky, romány, scénáře, ale i překlady. Například překládal Agátu Christy a cestopisy a pak ty dobrodružné knížky pro děti na konci života. No a jako prožil docela dobrodružný život ze začátku mládí, protože za první republiky v 20. letech cestoval až do Austrálie. Fakt? No a jako a z toho se všeho, z těch svých zážitků, potom psal knížky. Byl teda redaktorem Lidových novin a... Je, teda vidím to. Rozumím s Čaplinem. No. Tomu právě si chci dostat. Takže do té Austrálie a potom jako redaktor Lidových novin tam psal články a zároveň se zajímal o film. To jsem si myslela, že by tě mohlo zajímat, protože si vystudovala scenaristiku. Tady v tom rozhovoru o Čaplinovi mě docela zaujalo, když se ho můj otec ptá, co si Čaplin myslí o budoucnosti mluvícího filmu. Jo, tady to je. Co si myslíte o budoucnosti mluvícího filmu, pane Čepline? Řeč a obraz se nesnášejí, odpovídá Čeplin. Je to spojení dvou různých nesourodých forem. Kromě Čeplina se Aje Urban setkal s největšími hereckými celebritami své doby. Rozhovory mu poskytla nejen Marlene Dietrichová a Laurel a Hardy, ale i Gary Cooper či Harold Lloyd. Všechny ty jeho reportáže jsou shromážděny v knížce. No to bych se určitě chtěla přečíst. Jmenuje Město zvané Hollywood. Jsou tam i obrázky z těch filmových ateliérů z Barandova, jak to tam tenkrát vypadalo, jak se dělá třeba zařízení na umělý déšť, tady můžeme vidět. A stálo za to vydat znova. No. Následně pozvala prateta Natálii na projekci filmu, ke kterému Aje Urban napsal scénář, a to ve stejném kině, kde měl snímek kdysi premiéru. S dovolením, prosím. Račte si přát? Měl bych mluvit s panem Tůmou. Úředně nebo soukromně, prosím? Soukromně. Jsem jeho nový komorní. Jaroslava jí ukázala i vzácný záběr zachycující jejího otce ve filmovém týdeníku. Takhle vtipný byl prý pořád. Tak já bych ti chtěla za všechno poděkovat, tolik materiálu úžasný, jo. Za tip na ty knížky hlavně, na ty se těším. Společnost Lucerna Film, vlastněná Milošem Havlem, realizovala své filmy v barandovských studiích. Ty, stejně jako Palác Lucerna, postavil Václav Havel, otec pozdějšího prezidenta. Natálii zajímá, jak u nás filmový svět před druhou světovou válkou fungoval. Domluvila si tedy schůzku s historikem Pavlem Jirasem. Takže tady v těch ateliérech se zřejmě točily filmy pana Urbana, mýho příbuznýho. No určitě, zcela určitě. Některé v ateliéru číslo 1, některé v ateliéru číslo 2. Ale já vás srdečně zvu, pojďte dovnitř. No tak tady jste skutečně ve velmi kvalitní a dějině pravdivý prostoře,
kde skutečně váš strýc dost pobýval a dost času tady trávil. Ten ateliér vypadá proti té době trochu jinak, nebyly tady tyhle ochozy. Mm-hmm. A jinak to všechno jinak zůstalo úplně věrně zachováno. Hlupáku, nemůžete dát pozor! Odpusťte, pane, ale haďce mi vyklouzla, já nevím, jak se to stalo. Skutečně ten film Pan a sluha, dá se říct první film vašeho strýce, byl natáčen skutečně tady. A režíroval ho Walter Schorsch. A ta situace byla taková, že Havel byl seznámen od něj a dalších židů, akcionářů, že musí odejít ze země. Tak Havel udělal takovou věc, že rychle požádal Urbana, vašeho strýce, aby se sepsal scénář, takový jednoduchý, aby to byla hříčka, aby ti kluci vlastně mohli utéct a odjet z republiky a měli na to. No a to Panenství, to je taky velice zajímavý, silný film. Tenhle film se dostal do Benátek nakonec. Když byl skončen, tak se zúčastnil Bienále a bylo zajímavé to, že nedostal žádnou cenu, ale noviny, který prostě novináři, kteří prostě byli účastní těch projekcí tohodle filmu, tak potom v novinách dost protestovali, italští novináři a francouzští novináři, že proč to nedostalo cenu. To jsem nevěděl, že už jsi slečna. Do realizace filmu Panenství se Lucerna Film pustil díky osobní odvaze A.J. Urbana, který byl šéf dramaturgem studia. Jde o teprve druhou režii tehdy 26-letého Otakara Vávry, kterého umělecky nadprůměrný snímek proslavil. Marinko, mrš! Ještě mi budeš to povídat, ty! Souro! Citlivou otázkou byla pro Urbana volba hlavní role. Producent Havel chtěl Lídu Bárovou, kterou ale Urban kvůli vztahu s ministrem říšské propagandy Goebbelsem odmítal. Přesvědčil ho až její osobní emotivní dopis. Bárová dobře tušila, jakou příležitost jí film Panenství nabízí. Že nechceš umřít, Pavle. Nechtěj, ne, nechtěj. Umřít je zlý. Umřít znamená konec. To nejsou nejkrásnější sny. A je tady na něj nějaká památka místo třeba kancelář? Já vím po takovém to, tak tam vás zavedu, kde se mastily karty. On miloval takový ty hry Dudáka, pak Lóru, to byla hra, která letěla za první republiky, Mariáš, Ferbl a tak dále. Takže tady zahrát si, to bylo takový osvěžení. V té době, kdy jste jenom žila na Straženě, tak najednou tady prostě byl určitý ostrůvek svobody, tady v tom podzemí. Kdybyste to měl shrnout, co byste řekl mým Strejdovi? Jak byste ho shrnul? No, jako myslím si, že bych o něm především se vyjádřil jako o člověku, který miloval český film, který miloval krásu. A jak víte, krása lidi zjemňuje a to byl jeho asi dost silný životní cíl uvědomovat lidi, že krása je jediná pravda tohohle světa, že všechno se mění, ale krása prostě pro nás zůstává a má na nás vliv. Já vám děkuju. Moc mě těšilo. Mně taky, Natálie. Bylo to úžasně zajímavé. Děkuju. Tak já jsem se o něm dozvěděla v podstatě všechno nově. Já jsem vůbec netušila, že to byla takováhle persona. Je to silný lidský příběh, který mi je taky blízký tím, že prostě dělal toho hodně a já to taky mám v krvi a teď mě ještě sprdla máma prostě o víkendu, že nemusím psát všechno a dneska se dovídám, že tam mám předka, který taky takhle psal všechno, takže mě to dělá dobře, no. Do vily v pražské Troji míří Natálie za maminkou. Přišel totiž čas zeptat se na kořeny americké větve rodu. Mám. Čau. Ahoj. Čau. Já jsem se chtěla zeptat máme na ty předky, protože většina mých příbuzných je v Americe. A takže v tom pátrání já bych chtěla vědět, jak to je.
Matkou Natálie je Američanka Marsha Cruz. S Michaelem Kocábem se setkala v německém cirkuse, kde měla angažmá jako tanečnice. Postupně se jim narodili 3 děti, Natálie, Jessica a Michael. Máminy rodiny žili v McClellanville, což je vesnici, to je kousek od Charleston v Jižní Karolina. A to je vesnici, který všichni vydělávali s krevetama. Dřív měli plantáže, tam ten pradědo můj založil tu vesnici. A oni měli sluhy černošky? No, všichni měli. Měla babička, měla moje máma. Všichni. A ty jsi měla? Já tady. No. No. Ne, já, no měla jsi, ale v Americe. Jo, měli jsme, no. To byl zvyk. To je ona. Mm-hmm. Dana. A to já jsem nezažila, ale. Ne. Já jo, pracovala pro babička a byla s máma celý život její. Mm-hmm, to bylo. A, no, protože měli plantáže, tvoje pra děda a 265 od roku. 265 od roku? Ježiši Kriste. A kdybych tam jela, znala bych tam někoho? Jsem příbuzná tam s někým? No všichni jsou tam tvoje příbuzní. Protože všichni jsou tam naše bratrance, sestrinci. Jo. Oni bych ti řekli. Hiu. Já to budu chtít asi trochu propátrat, no. Určitě bych chtěla zjistit, co to bylo za rodinu, co byli ty přeci, co založili vlastně město McClellanville. To bych taky chtěla zjistit a vůbec chystám se tam, no. Natálie má před sebou komplikovanou a dlouhou cestu. Přes Brusel a Washington míří až do rodiště své americké babičky. Máma mi doporučila, abych odjela do Charlestonu. Byla jsem v Charlestonu mockrát a v tom městečku McClellanville, kam pojedeme. A nikdy jsem tam nepátrala po svých předcích, mi to přišlo trochu trapný, když jsem byla malá. Charleston původně nesl jméno Charlestown po anglickém králi Charlesovi II. Již v roce 1690 to bylo 5. největší město Severní Ameriky. Dodnes je jakýmsi symbolem jihu a díky své působivé atmosféře patří k největším turistickým atrakcím Jižní Karolíny. Tady jsem našla úžasnou věc, protože podle této tabule tato zeď, před kterou stojím, je ta zeď starého Charlestonu, kterou teda postavili Britové. A tady jsou osady, to je úžasný. Tý začínající Ameriky. A je to zvláštní pocit stát na místě, kam vlastně přijeli ty mý předci a založili naši generaci. No. Zdejší přístav byl branou, kterou procházeli dobyvatelé nového kontinentu. Mezi nimi byl i schudlý skotský šlechtic a prapředek Natálie. Máma o svým dospívání v Jižní Karolíně vždycky říkala, že tam bylo příšerný vedro a že se člověk nesmí divit, že jsou Američani blbí, protože se nedá myslet v tom vedru. Takže to pro spisovatele americký je to hodně jakoby inspirativní místo. No. To člověk musí vidět. Neustát, jo. Máma mi poradila teď, když jsem v Charlestonu, že mám určitě zavolat svýmu vzdálenému příbuznému Billymu Baldwinovi. A ten je nějaký historik, napsal knížku a měl by mi říct víc, tak já mu teď zavolám. Hello, Billy. This is Natalie, it's Marsha's daughter. Yeah. Strýček Billy si dal s Natálií sraz na místě, které je z historií rodu Morrisonů osudově propojeno. Morning. Hi, Bill. Hi. Good to see you. Long time no see. This is it. This is our family home, what's left of it. Wow, this is the plantation site. Yeah, and he built this about 1850. Billy zjistil, že na tomto místě nechal syn zakladatele americké větve jejich rodu, Richard Tilia Morrison II., své otroky postavit velký dům. Už neexistuje. V roce 1989 ho zničil hurikán Hugo. Zůstaly pouze prastaré poetické stromy a ubohé zbytky vodní nádrže.
Místo prosáklé krví a potem bezejmenných. There's one black history that said he tied for being the most racist person in the state of South Carolina. Já jsem dost teda šokovaná tím, no. Já jsem věděla, že máme otrokáře v rodině, ale že jsou takhle špatný. Takový ten stereotypní klasický obraz otrokáře, že naplňoval stoprocentně, tak trochu nevím, co s tím teď. No, já s tím nesouhlasím, té historie a já vlastně vůbec nevím, co na to mám říct. No. Billy doprovází Natálii na blízkou plantáž, která řádění hurikánu unikla. Zachovaly se zde v jedinečném stavu památky na dobu velkých otrokářů. My mother's family, each child had a black playmate, and she, my grandmother, had a maid, two cooks, and a yard man, and, and all six children had their own black playmate. Black playmate, that was, yeah. Well. And I, you know, might not have been much different than that, but. V roce 1850 vlastnil Richard T. Morrison více než 3000 akrů půdy. Obhospodařovala je armáda 200 otroků a najatých irských emigrantů. O 10 let později už patřil Morrison k nejbohatším plantážníkům v okolí. Pěstoval rýži i bavlnu, prodával dřevo a z mořských mušlí pálil vápno. Miluju tyhle ty domy, tyhle pilíře, ty stromy svěšený, ty mokřiny. Pro mě je to hrozně magický. Po pádu toho otroctví nastala vlastně nejtemnější doba, že jo? Protože to otroci se mstili. A ty šerifové byly tvrdý a furt tam byl ten rasismus, takže to byly opravdu vraždy jako vlastně neustále. No a tím je ten jich strašně poznamenaný. Ten Billy cítí vinu, mi říkal teď, celkem jako velkou do dneška. A já už ne, no. Ale teď tím, že jsem vyrostla v té Praze, takže já to nemám na očích pořád. McLellan byl, to je pro mě místo narvaný mýma příbuznýma a vlastně mýma předkama. Tam já tam nemůžu vlastně nikam jít, abych nebyla nějak příbuzná s jakýmkoliv tím domem nebo s obyvatelema. Ale vždycky jsem cítila jako pocit, že sem patřím, no. Hey! Good to see you. To je moje teta, to je mámina sestra. Ještě má jednu sestru. A ještě má bratra. Older. Je starší, no. Just 2 years. And this is Katie. Madonna. Hi. Moje sestřenice. A to je můj prastrýc, no. Okay. Tady to je zachovaný tak, jak to originálně bylo. Tady vyrostla moje babička. Takhle to tady vypadalo, no. It's beautiful. V 60. letech 19. století začalo na pozemcích dvou bohatých mužů, Morrisona a McClellana, živelně vznikat rybářské městečko, později nazvané McClellanville. První obchod zde otevřeli krátce po válce severu proti jihu. Dnes je to kvetoucí, i když poněkud ospalé místo s jedinečnou jižanskou atmosférou. Po přivítání s rodinou se Natálie opět setkává se strýčkem Billym. Ten tvrdí, že nejlepším znalcem americké části rodu je Natálína prateta Judy. Okay, so what are these pictures? This is some pictures of the Richard Tilliam Morrison. Mm-hmm. I think you've heard about him, right? Richard Tilliam Morrison byl otcem 18 dětí. Ty mu dali uctivou přezdívku Old Grandpa, chápanou ve smyslu otec zakladatel. Natálii od něj dělí celých 6 generací. Proslavil se nejen jako spoluzakladatel města, ale i jako jižanský politik, který po občanské válce tvrdě bojoval za znovu zavedení otroctví. I've heard stories about old grandpa, and
this his son was supposedly almost a saint or a very nice person. Right. How do you think that happened? I don't know. I think, you know, he was known as such a good man. Mm-hmm. And he gave the property for our Presbyterian church. Oh, he did? Uh-huh. Okay. And I'm also the property for the manse. And the school, too. And the school. Oh, the big yeah, school. Yeah. Uh-huh. You see the school coming into town. Right. Mm-hmm. And he just was a, you know, very civic minded. Mm-hmm. And his, like I say, his wife was just known for her sweetness. Mm-hmm. Robert Venning Morrison byl naštěstí úplně jiný než jeho otec. S tím měl dokonce časté spory, když jeho otrokům nosil potraviny nebo jim předčítal z Bible. Díky pozemkům věnovaným na obecně prospěšné stavby se s manželkou Elizabeth nesmazatelně zapsali do historie McClellanville. Rozloučila jsem se s pratetou Judy a vydala se s Billem do přístavu a tam jsme uslyšeli krásný hlas, jak zpívá písničku o svobodě. I sing because I'm happy. I sing because I'm free. God's eyes is on the sparrow, and I know he watches me. Thank you. All right, thank you. To jsem se teda poprvé zastyděla, člověče. Proč? No, protože když se řekne, že máš jako otrokáře v rodině, tak ono to zní jako bombasticky, jo? Nebo zní to jako historka perfektní prostě do hospody, jo? Nebo je to prostě pro spisovatele super příběh. A teď jsem tady vlastně poprvé viděla potomka toho, koho my jsme jakoby zatročovali. A to jsem se teda poprvé zastyděla, fakt, člověče. Ten její hlas božský. To mi teda nebylo úplně dobře, no. Na jídlo pozval Billy Natálii do restaurace své kamarádky Charlotte. Jejich společným dílem je kuchařská kniha obsahující recepty černošského kmene Gula. Nice to meet you. Charlotte, this is Natalie. Let me get a hug for sure. For sure. What exactly Gula means? Well, Gula is the language of the people who migrated from West Africa. West Africa. And well, it's a little place called Angola, and also like Sierra Leone. They were coming as slaves, and the planters felt that the Gullah people understood planting rice. Lid kmene Gula byl výjimečný i přirozenou odolností proti žluté zimnici a malárii. Měl svébytnou kulturu a díky němu se do Ameriky dostaly kmenové recepty využívající rýži, okru a fazole. Černé kuchařky sloužící v bílých rodinách, jako byla Charlottina maminka, svým uměním ovlivnili celou jižanskou kuchyni. Poznává ji i Natálie. Máma vaří jakýhle jídlo. Já myslím, že to byl nějaký její výmysl, ale to má prostě odsaď, no. Billy vede Natálii do místního městského muzea, kde na ní čeká historik Bud Hill. I on je s Natálií vzdáleně zpřízněn. So I'll keep in touch with you. We'll stay in touch. Wonderful to spend time. Thank you. Bud? Okay, well come on, let's go into the museum and I'll tell you about your family. Okay, thank you. Some of the people that settled here, like the Pinckneys and the Middletons and the Rutledges and all, were founders of our state. We had two boys from this area that ran for president. We had a signer of the Declaration of Independence that lived here named Thomas Lynch. So we had played a great role in the founding of the state of South Carolina and the nation itself. And now your family doesn't tie directly to all those people, but in branches, yeah. You do. Podpis Thomase Lynche, kterého s Natálií spojuje vzdálená rodová linie, lze opravdu najít na listině, která má v americké historii mimořádnou důležitost. Deklarace nezávislosti fakticky znamenala osvobození od britské nadvlády a nastartovala vznik samostatných Spojených států amerických.
Nakonec jsem poprosila Bada, aby mě vzal na hřbitov. Každý zdejší náhrobek patří někomu, kdo byl můj příbuzný. Přišlo mi tak nějak správný se s nima symbolicky rozloučit. Kytku jsem natrhala pro ženu dědy zakladatele Elizu. Podle mýho totiž musela být svatá. Během cesty proti proudu času jsem se toho dozvěděla hodně. Třeba to, že děda je hrdina, i když o tom nerad mluví. Taky už vím, že nejsem z rodu Josefa Myslivečka, ale to mě nemrzí. Doktor Karel Mysliveček, který pomáhal svým pacientům, mě totiž baví víc. A prastříček Urban, jednou o něm napíšu scénář. Návštěva Ameriky byla celkem náročná. Musela jsem se totiž vyrovnat s dědictvím otrokářů. Na konci toho mýho amerického pátrání vidím, že v té rodině se vyskytovaly vrazy. Vyskytovaly se tam ale i vážené osoby, vyskytovaly se tam dobré osoby, budovatelé, chudí i bohatí. Vyskytovaly se tam cizinci i zdejší a spolu utvořili přesně takový obraz Ameriky, jaký se popisuje v mnoha knihách americké literatury. A pro mě jako pro spisovatelku je to naprosto úžasný materiál. A já jsem jenom poctěná, že ho můžu být součástí.